dnešním závodníkům a vítěz včerejšího závodu ECA Cupu Blažcov se startovním číslem 46 a jeho čas z kvalifikace 52.62. Pokud bude chtít Blažcov atakovat přední pozice i v dnešním závodě, a to vítězství bude se muset hodně zrychlit, protože na prvním místě aktuálně olomoucký závodník Vašek Christek s časem 50.86. Blažcov už teď drží do cíle a bude to hodně rychlý čas, pravděpodobně nám